Pan David Pažitka se v retailu a v českých a slovenských shopping center pohybuje taktéž bezmála 20 let. A ze 16 ročníků RetailConu navštívil skoro 15. Díky čemu děčíme za tu návštěvu? No, RetailCon pro mě to jsou především lidi, ale nemyslím ve smyslu nějakých anonymních obličejů, ale lidí, kteří se retailem opravdu zajímají, pro které je retail vášní a kteří se strašně rádi potkávají, aby sdíleli to, co nás posunuje. Já vám děkuji mnohokrát, to je vyčerpávající odpověď. A doufám, že i vy budete patřit do rodiny ročníku 17.